Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta, o 5 minút začíname. No a mama je tu v tom, myslím. To tam šlo vidět. Myslím, že tady v tom. Ne. A nebo jsi vzadu. Ona je tu v té hlavní budově, ona není žádné vedlejší. Něco tu voní. Tu něco voní. Ty, tu je pokoju, co? A těch uklízeček, co tu musí být? No je otevřený, jsem věděl. To je ta hlavní budova, ne? Jsem věděl, že bude. Já si myslím, že když jedeš pro pacienta nebo pro nějakou rodinu, že zazvoníš, tam je mikrofon a ti to otevře na dálku. Tam co si bylo vypínač na vratnici. Jsme ještě brzo. Nevím. Ale dívej se tu. Počkej, to je zavřené? Počkej. Tu je obchod, tu je restaurace. Jo? Jdeme koupit čokoladu? Našek, když jsme říkali, že jsme úplně na zakusek, nebo mi to je jedno, když chceš koupit čokoladu, je Radega z 12. Tu se můžeš napít. No, já jsem věděl, že bude otevřené. Tu máš sýry, tu je všecko. Tu máš bankomat. Bankomat. To by bylo blbě zavřené. Ty máš hlad, tak se tu by chodil přikrmovat. Salámy, rohlíky. Tu jsem se tak stříhnul a je fialový. Počkej, co tu je. No, ještě mi šlapí na nohu. A tam je tož akvarium. Počkej, tam je, pojď se podívat, tam si. Dívej, tam je žralok. Dobrý den. Andrej. Jaký ob, vypadá, já jsem myslel, že to je žralok, a to není. Nevím, to je průchozí dál, asi rehabilitace se chodí.
Už to pomalu chodí. Jídelníček, tak tady chodí Lucie na jídlo, ne? Zaměstnanci. Tady chodí Lucie na jídlo. To ale tu jim vaří dobře. Já nevím, jestli jim to vaří dobře, já jsem to nikdy nejedla, já to můžeš říct. No, to bych se chodil přikrmovat. Tak tu mama chodí. Mama ne. Ale to je to patro. Chceš pizzu? Chceš pizzu? Moderní. Je, tam je tež vestibul. No. Navštěví kulturní sál. Lad? Bolí vás? Riadně. Začalo? Ty, a to je průchozí do další budovy. Dál jsem volá kaděl prejsť, no. A takže mě dala okno zavřít, ale to ťahá, to stačí mi vetra, že zavřít, já nie sedím do tvoje, no. Mě je zima, já si musím ještě zase tričku jedno dať. A tuto, jak mám, one. Bola tam v nemocnici a tu poslali na riadky. Čo, obed bol dobrý? No, bolo znoj jemská? Nie, asi. Saláva tam bola nakrájana. A zelenina a taká ako omáčka. Sme mali polievku. A polievka hovedza. Uh-huh. Ale taká. Tu je dobré, že tu je kúsek, je hruška v sobotu, nedelu. Môžeš si kúpiť pečivo, salám, čokoládu. Ono dajú. Je zákona, že ráno z tej Vianočky ja som hladná. A toto chyba skúsiť. A to už pôjde. Vianočka je málo. Už ide. Vianočka je málo. Takže si dá domov, že mu idem hovoriť. Proti mne sedela. Aby si veci čisté zobere. Aby sa vyzeral. Až to on rozpíše. Primár to bude teraz. Takže tam je v kasi odvedená. Peniaze budeš mať v taške, v kufru. No, ale ja to nedám dolu. Len tak pre istotu, vieš, ako že to tam je. Mama sa bojí, aby som zobral vozík. Onže je na chodbe. Tam jeden. Vidíš, Tam. Ještě zpátky tu nesedneme, už tu bude moc lidí. A tu se dá.
Kde? Tam si můžeš klobasu koupit, uhrušky, salám. Tu je. Tu je hotel, he? Bari. A tu je těž? Tu je těž bazén. To je celý jeden bazén. Ale víš co? Mohli tu lavičky dát. Tu na také dlouhé chodbě. No. Dívej. Uh-huh. Jaké tu je velký. A tu je, vidíš tento paskavý, není to ten mečom? Nie mečom. Jaký? Jo, jo, čo čistí sklo. Ale pozdej tu, jaký je. Tu máš vozíček. No? Tu jsou skaláry. Toto. Jsme měli velké. A ty je to mečovní červené, očivné chostíko. A tu je to, čo čistí sklo. Hej. A to skoro pobyli. A nebolí ťa? A máš kredit? Ještě. Já jsem měla 400, když jsem tu šla. A už mám 260. Nebo furt voláš? Máš poštu, jestli chceš poslat pohladnicu. Vy. Sebastián, ještě je ta sesternica. Jana mi minule volala. Tak to ona mi volá, víš, jak já prezvoním. Myslíš, že ona tu predáva, čo? Jo. Myslíš? No tak. Pichlo, jo? No to je... No to je... Ide? Ide to? Zmačneš výťah, jo? Celou váhu na něho. Už
to štisnu. A oni mají... Ukaž to, rozstisnu teraz. A oni mají svůj výtah zaměstnanci. Ano, a i tam na vrchu. Toto, to je jedno, čo zmačkneš, to je jedno. Je to tři? No, to je jedno, čo. A teraz si zmačkni domov. Domov si zmačkni. To je jedno kryv, vrch nebo spodek, to je jedno. Nebo nevíte, jestli je tam nahoře nebo to je jedno. Takže musíte zmačnout obě dvě tlačítka. A ono přijede, ono ví, kde jste si ho zavolala. Na ten pokoj, tak tam bylo chladno. A ono má to okno otevřené celou dobu, tak fakt jako mi přišlo tež chladno. No. Tam jak tapček leží na hlušku, tak je to na prdlačku. Tak vyvětráno. To můžeš v dešťu jít. A tu je, aby mohli přejít suchou nohou. A dívej se, tu lidi chodí, tu se postaví a dívej se a už jdou. Mluví se mnou. A i tam chodí. Pojď tu, musíme jít po schodách dolů, asi přijdeme k autu. Jaké jsou huňaté, že? Oni přišli totiž, že jim něco dáme a my nemáme. My jsme na granulách, žijeme. A ty máš krásnou černou hlavu. Ty, ale jaké jsou huňaté. Dívej se, nedostali nic? Jo, tak jdou. Tak jdou do zavěř. Ahoj. Ale mají ty vlny na sobě, co? To zmíní, že? Tak ahoj. Když oni tu mají u safari. Ale smrdí. No kaj to, my teď ty babky chodili, jak to, dívej, ta je. No my za tím barakem máme auto. Myslím si, že to posolili. Tam jaký mají altan. No a toto v noci pěkně zmrzne a bude z toho led jak blázen. Když bude pršet. Co? Když bude pršet. Ne pršet, ale v noci. Víš, protože to tu rozmrzává. A mama je tady. A mama je v pětce. Tu je pětka a tam ten balkon hned. No. Tu vlastně v prostředku jsme někde. Jaký mají parčík. Všecko je zasněžené. My asi, Andreo, bych kecal tu dolu. Tam já nevím, kam to, tam to někde končí, ten chodník. Je, to jde dolů. Jo, já myslím, že tu je kuchyně, že tu se vaří. Já jsem si též myslel takový velký prostor a oni tu jako nevaří. A to je strašně veliké. No a tohle mi připadá byty. Oni tu všecko dovážejí. Myslím, že to byty. Co tam všecko je. Vypadá to tak. Nevzpadá. Satelity, budky, ručníky. A tady vypadá, že tě odsvičná, vidíš? To jsou síti. Počkej, a není toto ta sociální peč a zase by tam nebyly kola, já jsem tam dělají kolo. Tyhle cvičná, bo tu jsou síťky, to jsme my měli, jsme mohli hrát. Jaké to je prázdné. Jo, to je ono. Aha, tam jsme šli. To je průchozí. Z toho paneláku může jít přímo do těch lázní. Už nestojíme, jdeme asi dom. Asi jo. Já si dám polívku, palačinku.
Thank you.